Ahoj, vítejte u dalšího dílu naší neskreslené vědy. Doufám, že jste se pořádně nastartovali a vaše mozkovna jede na plný otáčky. Stejně jako motor, o kterém bude teď řeč. Ale zapomeňte na benzín nebo naftu. Náš motor bude pohánět energie budoucnosti. Elektřina. Protože tenhle díl věnujeme elektromotoru. Elektromotor je elektrický stroj, který mění energii elektrickou na energii mechanickou. Nebo naopak, energii mechanickou mění na energii elektrickou. Záleží na tom, co má takzvaně v popisu práce. Principem jeho fungování je jednoduše řečeno přitahování nebo odpuzování magnetů. K tomu využívá působení elektromagnetické síly. Využití elektromotorů nacházíme v průmyslu, například jako pohon dopravních pásů. A nebo v běžném životě, to jsou součásti větráků, mixérů, vysavače, ale pohání i tramvaje, elektromobily nebo vlaky. Najdeme je ale i v autech se spalovacími motory, jako třeba startéry, elektrické stahování oken nebo stěrače. Ale než si ukážeme moderní elektromotor, podíváme se na jeho pradědečka, nebo vlastně pra dědečka. No prostě se vrátíme o téměř 200 let nazpátek. No ano, už tak dávno vzniknul první elektromotor. To, že spolu magnetismus a elektřina souvisí, objevili dva vědci. Dánský fyzik Hans Christian Ørsted a na něj navazoval francouzský fyzik André-Marie Ampère. Jejich elektromotor byl samozřejmě ještě hodně primitivní, ale tenkrát ještě nebylo jeho účelem něco pořádně roztočit, ale prakticky dokázat, že elektřina a magnetismus můžou svoji energii přeměnit na práci. Na jejich objev pak navázal Michael Faraday, kterému se podařilo v roce 1821 uvést vodič do trvalého pohybu za pomocí elektrického proudu a magnetismu. No a svět tenkrát spatřil svůj první elektrický motor. No a jak vypadal? Byla to skleněná nádoba naplněná rtutí, do které byl ponořen tyčový magnet. Do rtuti byl rovněž zanořen jeden konec volně zavěšeného drátu. Aby elektromotor fungoval, bylo potřeba připojit zdroj napětí. V tomhle případě to byl galvanický článek. Jedním pólem byl připojen na volně visící drát, druhým byl připojen ke kontaktu na stěně nádoby. Mezi drátem a kontaktem, díky tomu, že byly ponořeny ve vodivé rtuti, začal protékat elektrický proud. Vzájemné působení magnetického pole, vytvářené permanentním magnetem a elektrickým proudem protékajícím drátem a rtutí, roztočilo drát a ten začal obíhat okolo magnetu. Energie elektrická se přeměnila na energii pohybovou. Princip fungování elektromotoru byl tedy objeven a díky dalším vynálezcům, kteří ho neustále vylepšovali, se lidstvo propracovalo až k dnešním moderním elektromotorům. Všechny elektromotory můžeme rozdělit podle typu využívaného napájení na střídavé nebo stejnosměrné. Skládají se ze čtyř základních částí. Elektrický obvod, magnetický obvod, mechanická konstrukce a chlazení. Samotný motor se skládá ze statoru a rotoru. Stator je část, která se nehýbe, a rotor, který se otáčí a je vložen do statoru. Stator stejnosměrného stroje může být tvořen buď permanentním magnetem, což je obyčejný magnet, a nebo elektromagnetem. Elektromagnet se skládá z jádra, které usměrňuje magnetický tok do určeného prostoru, a z cívek neboli vinutí. Na rozdíl od permanentního magnetu se elektromagnet používá k vytváření pouze dočasného magnetického pole. K tomu elektromagnety potřebují elektrický proud.
Magnetické jádro bývá tvořeno tenkými transformátorovými vzájemně izolovanými plechy, které jsou na sebe naskládány jako palačinky, aby se zabránilo vzniku tzv. Vířivých proudů, které způsobují ztráty. Jednotlivé plechy jádra musí být vyrobeny z magneticky dobře vodivého, tzv. Ferromagnetického materiálu. Navíc to musí být materiál magneticky měkký, což znamená, že ho vnějším magnetickým polem snadno nezmagnetujete. Na jeho výrobu se nejčastěji používá křemíková ocel. Uvnitř statoru se otáčí rotor. Následující popis funkce platí pro stejnosměrný elektromotor. Rotor je umístěn na hřídeli. Stejně jako stator je tvořen cívkami a magnetickým obvodem. Rotor je obklopen magnetem statoru. Součástí rotoru stejnosměrného elektromotoru je i tzv. Komutátor, neboli rotační přepínač s kartáči. Když se rotor otočí o 180 stupňů a póly rotoru se dostanou k magneticky opačným pólům statoru, komutátor změní směr procházejícího proudu a orientaci magnetického pole v cívkách rotoru. V okamžiku přepnutí polarity udržuje běh motoru ve správném směru setrvačnost. Tímhle přepínáním polarity je zaručeno, že se magnety statoru a rotoru neustále přitahují nebo odpuzují a díky tomu se rotor točí. Chlazení je neméně důležitou částí elektromotoru, protože ten se samozřejmě při práci zahřívá. No a koukám, že tohle máme teda s elektromotorem stejný. Já se při práci taky zahřívám. No a jak chladíme elektromotor? Elektromotor můžeme chladit vzduchem, vodou, ale třeba i vodíkem. No a nakonec máme nějakou mechanickou konstrukci. Tou se rozumí všechno to, co nám stroj drží pohromadě. Šrouby, kryty, nosné části. Točivý elektrický stroj, jak už jsme si řekli, může měnit elektrickou energii na mechanickou nebo mechanickou energii na elektrickou. Jako příklad si uvedeme klasický větrák a větrnou elektrárnu. Vypadají skoro stejně, ale fungují na opačných principech. Větrákem potřebujete rozhýbat nehybný vzduch v místnosti. Když ho zapnete, funguje jako motor. Po dodání elektrické energie vykoná práci. Roztočí nám lopatky větráku. Ale přesně opačně funguje větrná elektrárna. Díky proudění větru se listy vrtule roztočí a rotor tuto pohybovou energii přemění na energii elektrickou. V tomto případě se elektromotor chová jako generátor, vyrábí elektrickou energii. Ale to, co jsme si řekli, se týká točivých strojů, jasný? Nicméně existují i lineární elektromotory, kdy stator není kruh, ale je rovný. Pohyblivá část, obdoba rotoru, nevykonává pohyb rotační, ale posuvný. Tento efekt je využíván například u rychlovlaků, které jezdí po takzvaném magnetickém polštáři. No a my už taky dojíždíme do konce tohoto našeho dílu. Ale ještě před úplným zastavením si zapamatujeme, že když brzdí elektromotor a vzniklou elektrickou energii vrací do elektrické sítě, tak tomuto jevu říkáme rekuperace. Což znamená, že se pohybová energie roztočeného motoru mění zpátky na elektrickou. Tak čau.